Je ještě úžasnější. Vezmi svítící pero a maluj napísek. Svítí. Sense Alive. Nasviť a překvapení. Vydej se do tajemného světa fantazie. Sense Alive. A vytvářej fantastické světelné efekty. Písek promní a nasviť ho speciálními brýlemi. Užij si zábavu se spoustou doplňků. Vytvoř si svůj vlastní svět a rozáři ho s kouzelným pískem Sense Alive Glow. Kouzelný písek Sense Alive přináší Bambule.